7:15. Záně nevyspanej. A jdu nabrat kačenu. Je přesně 7:30, jsem u kačenky a ona nikde. To nestihnem. Jde 11:00 a jdem na to. Já ještě neví, že umře dneska. Nazdar. Nazdar. Jsme dobří. Je to 2:42, takže jdeme ještě jednu, protože kačka není mrtvá. Svalovko, kde byl? Rozsekla jsem si palec na noze. Mám vrtulník neže v břiše. A jdeme do další vícedelky, která je ještě o 100 metrů delší než ta předtím. Mám to ráda. Kači, jak jsi na tom? Všechno! Daj, Kači, pivo! 3 minuty! Máš pivo. Já jsi spokojená. I've been on a mission, got a blast. Feel like Jimmy Neutron with the raps. Why you always living in the past? Let me give you something that'll last. Me and my buddy, we make it all of this money. Yeah, I know it's rude to be bragging. They never catching us lacking. Me and my buddy. Jak se ti to líbí, Kači? You know I've been in my bag. Buddy, I got like that. Me and my buddy, yeah, we never need to understudy to the independent. We don't ever need nobody. Ale dala jsi to. Užíváme se to. Jsou tady vyjebaný děvky, jsme se ztratili. Tak se mi nakonec povedlo kačenku zničit. Chceš tomu něco říct?